Tady ty UFO, který jsem dostal včera k Vánocům. A prostě vám ukážu, jak to funguje a tak dále. Zalítáme si a jdeme na to. Tady zrovna je tady, tady ten malý čulík. Ty prostě to zapneme. Nož to svítí, jo? Tak teďka až zmáčkneme tady na ten ovladač. Co to je? Vidíte? No tohle lítá. Tohle to lítá. A tady prostě, když to chtěl pak už dát dolů, takže to lítá. Tady zrovna přímo nad náma, docela to fouká. Prostě je levitující UFO. Tohle se vznáší. Lidi, my jsme se asi mohli přesunout zpátky tam na to, takže tam... Takže... Jsme tady zpátky právě... A tady to, tohle lítá. Takhle. Docela dobrý dárek Vánocům. Nevím, kde to teda rodiče koupili. Takže tohle... Aby to bylo blíž k zemi. Takže tahle... Levitující UFO. Ale většinou, když si to doma posílají, takže to je lepší. Ale nám střih lidi. Jsme tady opět na betoně a jdeme na to. Prostě by to chtělo, aby jsme to aspoň vyhodili. A nebo tady tím ovladačem. No? To nejde, asi to je vybité. Teďka nem. Teďka lidi nevím, že to poprdět. Ale nepoprdili jsme to, ano, výborně. Opět se to tady lítá. No to tady lítá tahle. No kvůli to, že můžete napsat, jestli chcete, abych vám ukázal prostě, co jsem dostal k Vánocům. Jestli jo, tak to napište, jo, chci, a jestli ne, tak ne, nechci. Tak to tady zdrhá. Lidi, právě to, ne, prostě. Rám střih, tohle. To vypadá prostě z toho zeru a prostě doma máme na to nabíječku a prostě tady do toho střeba, prostě tady ten střeba tam do toho nabíječka, jak jsem vám prvně na to ukazoval a bez to nějakých 45 minut a výdržnost to má nějakých 7 minut, ale myslím si ještě, že to tahle svítí, tak to tady svítí, prostě tady ta modrá červená, tak můžeme jít na to ještě, no ano, ano. Odletí. Teďka vidíte, jak... Přes takovýhle... Takže, aby to nešlo, tak to musíte, aby to prostě dali na druhou stranu, jak tahle, jak právě vidíte. A my to prostě, tahle, tento, prostě to můžeme tady tenhle rač, tady to jenom, třeba kdyby to bylo tam z těch stromech, tak aby to prostě, a teďka uděláme prostě tohle. Do prkínka, nebo jo, pardon lidi, to nebylo moc hezké ode mě, na to UFO. Ale někdy se vám může stát, že prostě vás to má přijít. Mně se to zrovna včera stalo. Ještě jdeme na to. To, že to nezalidne tam do těch stromů. Jinak pokud byste chtěli, tak tady s toho, tak tady s tím UFO můžu natočit i klidně více videí. Jak chcete. A pro další videa tady s tím UFO. Tady chci 5 lajků. Lidi, asi už to je vybité. No počkat, zkusíme to. Lidi, jo, takže ono to bliká, takže to je vybité, takže doufám, že se vám takové video líbilo. Pokud ano, zanechte tady like, odběr, komentář. Já se vám loučím a čau. A 3 lajky pro další video.